No, tak je to tu. Takže nazbíral jsem 25 léků, což jsem vůbec nepočítal, že to bude tak rychle. Fuj, to je blbo. Vůbec jsem netušil, že mám tak záleží, abyste mě viděli to. Ale no nic, to je jedno. Takže ano, natočím se, jak vypadám. Když teď to lituju, že jsem to psal, já se nerad natáčím. Prostě nerad se sám vidím na videu, já tam vždycky vypadám blbě, prostě udělám nějakou kravinu a vypadám ze sebe, a dělám ze sebe debila. Ale to je úplně jedno. Takže, někdo mi píš. SMS, no teďka to budu číst. No nic, takže budete to tu mít, možná, nevím.